Už jede. Ne, už jede. Jo, žere. No tak to bude slyšet na dálku, no. Tak my jsme si teďko od nich přezali jednu písničku od těch texaských fousáčů, my tady samozřejmě máme tu úžasnou originální českou verzi, takže kluci, to je pro vás a pro vás pro všechny samozřejmě. Teď nebalíme, teď jedeme lajny. Tahle ta písnička je věnována samozřejmě jako vždycky Romanu Bednářovi, Martině Hingisovi, v současnosti Amy Winehouse. Takže to je pro ní.